V tomto okamžiku byl dnešní pátý dostih cena Relay Handicap čtvrté kategorie na 1400 metrů odstartován. Valmont po startu nejlépe na čelo dostihu, ale jsou tam z vnějšku seběhnuvší Lej, který se ujímá vedení před Annie právě na třetí pozici Valmont, ale také se tam dostal zepředu z vnějšku dvojice Karla Tio Sergeant. To znamená, že při náběhu do Lahovického oblouku je v čele dostihu Karl, na druhé pozici Lej a na třetí Tio Sergeant. Za nimi pak následuje na čtvrté pozici Tapáčo, pátá je Annie, šestý sázkový mírný favorit Alfa Wolf. Za ním pak ve středu pole následují na sedmé pozici Valmont, společně s Valmontem je tam také Lej. V zadní části pak následují Ultima, Růženka a Monela na poslední pozici. Koně budou točit do cílové roviny, do závěrečné šestistovky. V čele dostihu je to Karl, ze stáje Alice Zimčíková s žákyní Simonou Molkovou v sedle, na druhé pozici pak středem dráhy Tio Sergeant, třetí je tam na bariéře Lej, čtvrtý středem dráhy Tapacho a spolu s ním už hodně vyrovnaný a silný další sled je tam Alfa Volt na vnějšku, středem dráhy Ultima, vnitřní stopou se pak snaží projít Růženka, teď ale Karl už odpadla, do čela přešel Tio Sergeant, poslední 200 metrů do cíle Tio Sergeant, ale z vnějšku točí Alfa Volt, za ním se snaží vyvést Tapacho, dobře finišují také Ultima s Růženkou. Posledních 50 metrů do cíle Tio Sergeant před Alfa Wolfem. Kdo to bude? Tio Sergeant udrží vítězství. Tio Sergeant je první. Alfa Wolf druhý, Růženka zřejmě třetí, čtvrtá Ultima a pátá buď Annie nebo Tapáčo. Viděli jsme dnešní pátý dostih. Cenu Relay, kterou zatím neoficiálně vyhrál kůň číslo 12, Tio Sergeant. Je to druhé vítězství žokeje Jana Wernera tomto víkendu, ale je to také druhé vítězství pro stáj střední školy dostihového sportu, respektive Hypospol Velká Chuchle a pro trenérku Marcelu Sýkorovou. No a šesté vítězství o tomto víkendu koně trénovaného tady v Konceptparku Velká Chuchle.